Papká se, pká se. Budeme hrát spolu. Tak nemyslíš. Kolik rázy? Co? Kolik rázy? Kde? Na zápas. Na zápas nás jde 11. Tomuto chlapci není vůbec ze smíchu. On předstírá ten svůj smích. Myslíš, že žere chlapové vajce, tak co? Furt. Jdeme natáčet Harveyho. Tak to budu já, jo, toto. To bude pizza a bedřich. Když mi bude být tvojím mobil. Bedřich, vole! A Harvey ještě neví, Harvey má paluce, takže neví. To je špatná, že by to zpráva, chlapče. Proč je špatně o žaludku? No to budeš paluce. Ale ty rajčátka to by šlo, ale ten chleba ve vajíčku, nevím. Harvey se jako myslí, že mě vytvoří, ale já mám těžký ksich, takže nevím. Hledí na to, jak dělá, že? Že? Ale podívej, jde moc dobře. Co tomu hej? Co děláš? Natáčám, ne? Moje RSO. Abyste všichni, to je moje RSO. Čuklý favorit, moje RSO. Favorit je čuklý a moje RSO. Moje RSO, čuklý favorit. Modrý z boku čuklý, favorit moje RSO. Gumy. Krajina. Ptáci. Silnic. Autobusová zastávka. Auto se blíží, slyším. Motorečka! Schováme se. Jo, rychle. To nebyla určitě 50. Dáme na policii toto video. Tady už nám to mizí z toho taléřečku. A jak je tomu klukovi, že dostal tu bombu do té hlavy? Včera, při tom zápase. Včera při tom zápase dostal ten kluk bombu do té hlavy. Na to tak? Ne. Dneska došel na trénink a byl mu fajn. Ne. Ale netrénoval, nevím, jestli jsem se všiml, ale nevím, jestli tam byl. Lukas, sleduješ to? Jako to budu já hned tam, jo? To je dobré jak prase. A je to čelo, vole. Slyšíš? No to už nejbej, to je dobré. Dobré, že? To je úplně, to je úplně dobré. Ajka bradek. Jdem se podívat zblízka. Jako to jsem já. To já budu vypadat v Pro Evolution Soccer 6. A tady je autor profilu. To je dobré, to nehrát, vole. Jenom tu pravou stranu musíš uspravit. Jen nahoře, u toho... Tady? No. Harvey nemá pia. On nemá jako na jídlo, jde mu to zdať. Jdeme to zblat. Nechci. Já to rajče vezmu. Chceš to rajče? Nechci chleba. Ty si rajče? Nechci chleba. Já chci rajče. Já chci taky. Nechci chleba. Ty spravíš tady párka? Jo, správně jebáčka. Bedříška. Kolik vás to je, jo? Jošku! Vexel, Maďarika, to dobře. Tak si teď na tento, v Rakousku. Co? Luka, může být? Dobré, dobré.
stopneme to video, už toho bylo hodně. Loučí se s vámi Pichlík a Šustlík. Pislík a Matyčenko pro televizi Nokia 1.3 megapixel. Hola. Hola, hola.